úplně normální ski areál. Úplně. Akorát, že vůbec. A to třeba proto, že tady mají dva lomené vleky. Čau, já jsem Vojtěch a vítám tě u nového videa. Dneska se podíváme na ski park Gruň ve Starých Hamrech, kde se nachází lanovka a dva vleky. Ale tak jednoduché to samozřejmě nebude. Začal bych právě onou dvojsedačkou. V roce 2014 ji postavila firma Girac Graventa. Lanovka typu 2 DSL má 554 metrů dlouhou trasu, 144 metrů převýšení a nahoru pojedete rychlostí 2,5 metrů za sekundu, 3,7 minut. No a ostatní informace, tak ty jsou tady. Čísla a písmenka v tabulce nám ale neřeknou, odkud lanovka pochází. Do roku 2010 jezdila ve ski areálu Katrin Alm v Bad Ischlu v Rakousku pod názvem Katrinbahn. Postavili ji zde v roce 1997 a byla demontována bez náhrady. Ono, zimní provoz v tomto areálu se totiž absolutně nevyplatí. V Rakousku je ski areál v každé prdli a toto místo není nijak zajímavé. Ve ski areálu Katrin Alm tak zůstalo jenom tohle 4 MGDčko pod stejným názvem, které postavil taky Girac v roce 1978. A ještě pro info, Girac Graventa vznikla v roce 1996 fúzí společnosti Girac se švýcarskou firmou Graventa. Na Gruni patří této lanovce docela fajn červená sjezdovka. Přesuneme se k druhému existujícímu vleku v tomhle areálu. Ten nese název Lomená. A to z dost jednoduchého a očividného důvodu. Jedná se o Tatrapomu H130 o délce 603 metrů. Převýšení má o délce 145 metrů, což je jenom o 1 metr vyšší než lanovka. Rok výstavby nevím, ale předpokládám, že bude stejný jako druhé háčko, o kterém budeme mluvit. Ale pokud byste chtěli vědět tu zajímavější Tatrapomu H se zalomením, tak se koukněte na tohle video z polského ski areálu Sošov, kde jednu takovou mají. Nebo měli? A teďka tady máme druhou Tatrapomu H130. Nebo jak se to vezme. Dříve fungovala místo lanovky, ale od roku 2013 její smysl prostě přestal existovat. Tak ji demontovali. Postavená zde byla nejspíš v roce 1978. Délku měla 600 metrů a 160 metrů převýšení. Bohužel se mi nepodařilo najít žádnou fotku tohoto vleku, ale jde vidět na fotkách stavby lanovky, tak aspoň něco. Reklamní pauza. Teď ale klikni na tlačítko like a odběr, protože prastará legenda praví, že když klikneš na tlačítko odběr, tak budeš mít lyžování zdarma. A to se vyplatí. Nevím, jestli to je pravda, nejspíš ne, ale tvrdit to můžu. Než přejdeme na to nejzajímavější, tak tady máme tenhle malý vlekový experiment z 80. let. Tak nějak bych si tipl, že podle map a tenhle z té čáry vedl asi tury. Nicméně doslechl jsem se, že tam byl tak maximálně 10 let, protože tahle sitovka je strašná a když už sem zajedete, tak se budete odsa dostávat fakt blbě. Takže už tam není. No a teď to nejzajímavější. Lomené F-ko. Nebo tak nějak. Ale vraťme se úplně na začátek do 80. let. To zde údajně jezdila transporta VL500, ale jistě to nevím, protože jsem nenašel ani jedinou fotku. Dvojkotvu na této dětské sjezdovce potom nahradili Tatrapomou typu F. Ta dříve jezdila jenom po sem. Aby ale nemuseli lyžaři z chaty Charbulák chodit po každé pěšky, tak ji prodloužili až nahoru. No a tím vzniklo tohle malé nenápadné zalomení. Jestli se tomu tak dá říkat. Zjistil jsem to tak, že jsem zapíchal
píchnul jeden bod do horní a jeden bod do spodní stanice. No a vznikla přímka se docela vzdalovala od dráhy vleku. K vleku pak patří tadle docela fajn modrá sjezdovka. A nakonec tady máme poslední exemplář tohoto videa. Tatra Pumu typu F u chaty Šikmina. A i když na to vlek nevypadá, tak by dokonce měl fungovat. Na jeho 260 metrů dlouhé trase najdeme 7 sloupů a rozdíl nadmořských výšek obou stanic je 54 metrů. Zajímavé je na něm to, že na rozdíl od většiny F-ek má poháněcí stanici nahoře a napínací dole. Vybudovali u něj také i umělé osvětlení, takže zde bylo možné lyžovat i večer. A vlek už taky nepatří z areálu Grůň. Před 4 lety ho koupil spolek Grůňský ledovec, který ho doteď tak nějak provozuje. No a to je pro dnešek všechno. Taky vás areál Grůň docela zaujal? Napište komentář. A tady můžete dát odběr a tady je video o prohlídce polského ski areálu Sošov, tak se určitě koukni. No a ještě bych chtěl poděkovat webu Zapomenuté vleky, kteří mi dodali nějaké informace do tohohle videa. A všechny další zdroje jsou v popisku. Čau.